Vítám vás v Přesleticích u Prahy, kde nabízím k prodeji pěkný moderní byt 3+ KK. Pojďte se mnou na ten byt podívat. Velkou výhodou tohoto bytu je výborná dostupnost do Prahy. Byt o dispozici 3+ KK je v cihlovém domě, který je velmi dobře udržovaný. Z prostorného a světlého obývacího pokoje se pohodlně dostanete na příjemnou terasu, která má rozlohu téměř 10 metrů čtverečních. Okno z kuchyňského koutu směřuje do klidného zeleného vnitrobloku. Moderní kuchyňský kout je vybavený kvalitními vestavěnými spotřebiči. Pokud byste rádi bydleli v pěkném moderním bytě 3 KK s výbornou dostupností do Prahy, může být tento byt pro vás skvělou volbou. Jmenuji se Michal Kovařík, jsem certifikovaný makléř společnosti Taurum Reality a nabízím tento byt k prodeji. Obraťte se na mne, rád vás zde přivítám na prohlídce.